ten padák, jo? Tak to je hodně hustý. To je dobrý ohňostroj. A několik to dělá dýmu, já to makal za ně. To jo, to je venku. To se mi líbí. To není špatné. Horničku vás. Marke, poslali na lepší, jako tady motor. Firma měla i vlastní ohňostroj. A to vaří čím dál víc? Vypadá to dobře. Ale vím, že se ho pustne. To já to bylo tady stranu dřeva.